úkol je splněný, ale ten průběh toho zápasu jsme si možná představovali jinak a má to svoje důvody. Ten první poločas, kromě toho, že jsme dostali hned ze začátku gól, tak zkrátka jsme hráli pomalu, hráli jsme bez pohybu, bez nějakého nápadu na té soupeřové polovině a tím, jak oni byli dobře organizovaní, tak jsme měli problém se tam dostat a proto ten první poločas vyzněl tak, jak vyzněl. Neřekl bych, že by byla velká bouřka tam, ale prostě pokud jsme chtěli uspět, tak jsme museli zrychlit pohyb, zlepšit nabídku na té útočné polovině nebo v té finální fázi a ten druhý poločas se nám to podařilo a bylo by to špatně, kdyby se nám to nepodařilo při vší úctě k tomu soupeři, navíc který hrál potom ještě 20 minut, jestli se nepletu v 10, tak zkrátka byla naše povinnost to otočit, ale říkám, ten průběh toho zápasu byl pro nás zbytečně složitý. No, ukázali nám to, co víme v podstatě všichni, si myslím, v klubu, že prostě ti kluci, kteří tady jsou, tak musí vsadit na pohyb, na bojovnost, na organizaci a samozřejmě fotbalovost, když přijde, tak přijde až potom a pokud ani to tam úplně není, tak máme problémy s třetiligovým týmem, takže pro nás to je a hlavně pro ty hráče, to je zase ukázka, nějaký zrcadlo toho, jak se ty soutěže u nás hrají. Ten volný víkend tam je v plánu, bez v žádném případě ne za odměnu teda, ale my tím, že budeme trénovat do konce týdne, tak ty dva dny o víkendu budeme mít volný s tím, že hráči, kteří mají nějaké resty, tak budou mít individuální plány a potom se sejdeme v pondělí a začneme se připravovat zase na ligu. Uvidíme, jaký máme zdravotní stav hráčů po dnešním zápase. Domluvíme se s Jeldou, s trenérem Bčka a předáme mu nějaké informace ceny, aby tady Bčko uspělo a pokud možno, aby odvezlo s tadyma 3 body v nedělu taky.